čau lidi, takže v mojí sestřenici jdeme hrát 2-2, nebo ona je jako noob, ale není noob. Tak si přijímá si, jo. Tak, takže jdeme 2-2. A ukazuje se ti to taky tady to? Co? Ukazuje se ti tady to? Jo? No. Co říkáš? Dobrý, už hrajem. Lidi, už hrajeme. Takže jsem zvedavý, aby vyhrajeme. Protože já jsem teda profík, jo. Se baví, ty vole. Já jsem profík, takže nic neříkám. Já jsem baví? Ne, já. No, ty si myslel, že já. Já jsem profík, co chceš? Tady to. Arenu? Jo. Jo, no. Já používám nůž. Protože prostě může dát čudné. Já mám snajperku. Nebo prostě používat jenom nůž, abych prostě pohlazat. Tak to můžeme. Ona tam je sama. To je moje druhá zestřenice. Mám 2 zestřenice. No, ať rychlej. Proč jsem umřel? Ať rychlej. Máš Taky tady to. Já si mám vzít snajperku, už mě nastrali mega. Takže tam byla moc mega. Dobrý obraz. No, to nevadí. Tady to taky dějte taky. Nemusíte. Čau, tady to a tady to. To je jako nezíky. Ty nejseš prostě. Jsem. Headshot. Já jsem na headshot dala. To 50. No, headshot. Dobrý. Vyhrál jsem. Vyhráli jsme. Sofie, pojď. Tak. Tady. A předtím. Skoro jsem dal headshoty. Do druhý. Tak on dal koš. Jsem skoro dal headshot, tak jsem šoknul. Jsem natrpěl. Ty zvládneš, Paťo. Kde je? Jsem. Teď si myslím, že jsem tam. No, tak jak to? No, ne. Proč? Proč jsem pohrál? No, a jak rychlej. Já vím. To Taky rychlej. má být taky rychlej. To nejde. Možná to vychlej, to vychlej, bank. Oboto má tam něco monka takhle. Dej na ty strany. Tohle. Takže vy to děláte po profíci. Je takový, bych to docela takovou udělat. Teď vám to ukážu. Teď. Tady to. Ale teď třeba prostě. Prostě udělají takový. Aha. Tady. Nebo jak to dělají? Prostě až tam půjdu, tak on jde. Hnedka. Aha, takový křep. Aha. Skoro, ale.
Nebo nedám na blízko. Co to dělá? Ne. Proč mají raketu mít? Tak já... Tak mu tajpnu, to bylo rychlé. Tak. Sofie! Já nic nedělám. A tak to nedá být černý. Proč prohrává? A já zase prohrávám. Hej, to normálně 5-1.